Tak to bylo poprvé tady před domácími fanoušky, jak se ti hrálo? Tak hrál se mi docela dobře. Hlavně důležitý bylo, že jsme vyhráli, i když si myslím, že ten výkon nebyl podle našich představ, ale dneska povinný 3 body. Povinný 3 body, ale mohlo to být ještě drama, protože vy jste v tom prvním poločase měli šance, dostávali jste se přes obranu Hlučína, ale neskórovali jste, nakonec Hlučín ještě vyrovnal. Naštěstí ten druhý poločas vyšel lépe v té koncovce a vyhráli jste 3-1. Co ta koncovka? Tak jako v prvním poločase jsme dali rychlej gól a místo toho by nás to uklidnilo, si myslím, až moc a přestali jsme hrát. Pak jsme dostali zbytečný gól ze standardky a vlastně jsme si to zkazili úplně ten náš výkon v prvním poločase. Naštěstí v tom druhém poločase jsme dali 2 góly a otočili jsme to. No. Určitě se vám zlepšila nálada po tom smolném utkání v Mostě, kde vás zařízlo rozhodčí, nakonec dostal 4. 4 zápasy, stop, protože ta druhá penalta neměla být, takže asi zlepšená nálada po tom dnešním vítězství. Tak určitě nálada teď je o něco lepší, ale dneska prostě jsme museli učinit ten minulý zápas v Mostě a teď už můžeme jít s čistou hlavou na Duklu a můžeme překvapit. Jo. Dukla právě silný soupeř, první tým tabulky, takže asi ještě větší nabuzenost předvést tam dobrý výkon. Tak určitě těšíme se na ten zápas, samozřejmě budeme muset zvolit úplně odlišnou taktiku od toho dnešního zápasu, protože dneska jsme hráli do plných, vlastně museli jsme vyhrát. No a ten příští zápas prostě budeme hrát zezadu a uvidíme, třeba na to něco spadne z breaku. Tak co jsi říkal na tu atmosféru tady na stadionu? Fanoušci ne, že by moc fandili, ale přišlo přes 2000 lidí na druhou ligu. Tak jako atmosféra byla dobrá, jako myslím si, že i fanoušci fandili a jsem rád, že jsme se jim aspoň odděčili těma 3 bodama a vyhráli jsme.